Tak ahoj všichni. Dneska mám pro vás překvapení. Mám vládní vozidlo. Ano. Ty, co znají, tak vidí, co to je za auto. Je to mazík. Je to VU 463. Všichni ho známe. Je to mazík. Ukradl i číslo. Že to je mazut? Je hrozně, co tady krade. No. Máme to dneska výjimečně. Protože vlastně jsme mohli vidět, že vlastně 31.7.2018 na stránkách citybus.cz na Facebooku nebo i na stránkách najdete, že byl ukončený provoz, je tam vyfocený moje auto společně se mnou. Nebo jako ukončený provoz úplně nebyl, oni ještě jakoby fungují právě na záloze, proto to mám dneska. Mám noční 955-52. Doufám, že mě slyšíte, protože jsem ventilátor. Počkejte, já ho zkusím vypnout. Tak, takže mám 955-52. Teď jsme v Čespicích, máme tady pauzičku, ještě krásných 20 minut tady tak budeme. Tak, no, změna trasy dneska. Můžete vidět, velký Popovice, ruší se Popovice pošta. To z toho důvodu, že tam je nějaký karneval, já nevím, nějaký trhy prostě. Takže jenom dneska se jezdí těma debilníma trasama. Tady máme další vlepku a to je zase o tom, že se jezdí 955 pouze vlastně k Fukovu a zpátky, že se nejede průhonice do Česky, což tak. A to z toho důvodu, že jsou rozkopaný křesvice a už to plně někudy objíždět. No. Takže teďka jsme tady v Českicích a tady v Českicích. No a co se týče aktuality, já nevím, jako jestli o tom víte, tak vozy 69, 50 a vejš jsou vyřazeny, nebo jako ne vyřazeny, ale prostě jsou odstavený. A to z toho důvodu, že tam docházelo k zahoření a ubírání výkonu kvůli klimatizaci. Jo, takže to musí skoro dokonce prázdně opravit, aby se ty vozy mohly vrátit zpátky na linku. Což je docela vtipný, že jsem zvědavý, když začnou blbnout ty naše hrby, co jsme dostali. No, takže sobota neděle 9.55, 52. No, podíváme se po voze. No, ještě ono. Není na co koukám, ono ty karosy jsou všechny stejný, takže ono. No, prostě máme mazlíka, je takový krátký videjko. Neslužby, kde jsem střídal. Takže karosa. Takže po delší díle jsme se vlastně podívali karosy, asi po týdnu, no. A nevím, kam až mám mít, tady do kopře fiau. No, takže tady máme mazlíka. Uživatele nebo youtubera autobus 1195. Jeho auto. Já si myslím, jakože má to hezký vyšperkovaný. Já jsem se optal, jestli ten náhradník mají nový, protože jsem lehce vítěž na mém autě. A se vlastně všechno na tom autě lehce nějak vítěž na tom mém. Jo, no, tak asi prej není, no. Asi prej je původní, je chlát, je to nějaký vyleštěný. Takže tak no, takže máme VU 463 mazlíka. Konečně ho mám, konečně s ním jedu. Máme ještě krásných 17 minut. Takže tak. Myslím, že ještě něco dotočit noční linky a zatím pa. Čau. Tak. Máme 2:30 ráno. Právě jsme dodělali manipulační přijet moc zatím na modrou školu, takže to znamená na háje. Máme 19 minut do odjezdu, jako 955-52. A jedeme do újezda, jasně jakoby zastávka k Sukovu. A hned zpátky na modrou školu. No a odsad už jedeme zpátky do garáže. Máme stále mazlíka, VU 463. No, takže to by bylo. Takže ano, kasa je v pohotovosti. Vozidlo běží jak má. Takže tak no.
tak máme půl druhý ráno a čekáme na poslední kolo. A hurá na garáž a hurá domů. Tak se mějte a ahoj. Tell me your blue skies fade to gray. Tell me your passions.